Naším prvním hostem je paní Monika Beňová. Vy jste taková úspěšná slovenská politička, jak jsem si všiml, teď jste v Evropském parlamentu, že jo? Ale vy jste vůbec zajímavá žena, protože jste taková politicky aktivní, což už je nebejvá zas tak zvykem. Vy jste vlastně spoluzakladatelkou Smeru, že jo? Ano. A co bylo takový nutkání založit Smer? Nebo že jste si řekla jednou doma, já už toho mám dost, založíme politickou stranu, která bude pořádná? Bylo to skoro podobně, ale jo. Ale teda nebylo to celkom doma. A kde to bylo? Bylo to v jiném priestore a... Čili binárně. Nebyla to ani vináreň. Aha, a co to bylo? Takže to začalo strašně zajímat. Bylo to rádio, já jsem pracovala. Vy jste byla ředitelkou rádia. Vy jste byla vlastně v podstatě od dospělosti pořád ředitelkou, jak jsem si všiml. Já jsem už skoro od dětstva byla ředitelka. Jo, no. Jste se narodila jako taková malá ředitelka. Tak, jsem tak. Ano, já jsem si všiml, že jste byla ředitelkou Lípoku, že jo, pak jste byla ředitelkou rádia. A umíte si představit, že by bylo třeba nějaký období, kdybyste nebyla ředitelkou? A teraz ma čaká také jedno období. Jo, jak to, co se stalo? Já se 20. mája vydávat a tam už nebudem ředitelka. To jsem taky koukal, že se budete tam vdávat. Tam budem podriaděna. Jo, vy jste tenhle typ ženy, já co jsem tento typ ženy, který se rád podriaďuje, no. Prosím vás. Mm. A jako jste ochotná, kam až daleko jít v tom podřízení? Tak já myslím, že dost. Jo, opravdu? Až takhle? Já si myslím, že on ten pán by si ma jinak nebral. Jo, čili vy rovnou to berete, že vlastně je to pro vás odměna, že si vás vezme. Já si myslím, že ano, no. A vás si bere pan Flašík, platí to pořád? Ano, platí to. Já teda doufám, platí. Je tady, jo. Vyzerá to, platí to? Tak uvidíme po pořadu, jestli to bude platit. Aha, a čili vy to rovnou berete jako takovou odměnu a to je od vás hezký. To je hezký. No, já jsem někde koukal, vy taky říkáte, že jste ráda, že si vás vezme, že nevaříte. Mm. Ale neperete. Já se učím pan Kraus. Vaří? Mm-hmm. No a to teď má to cenu no, ještě? Tak já myslím, že celkom. A vy myslíte, že budete vařit někdy? Já se na to chystám. Jako hobby? No já jsem teda povedala, že teda... Jeden hemenex ročně. No já teda vajíčka moc nie, ale já jsem teda povedala, že nepůjdem do vlády, tak já se chystám varit doma. Jo, proto vy nechcete do vlády, protože to bylo zajímavé. Že chcem doma varit. Já jsem tak vyměnila trošku. A já koukám do těch novin, oni to furt studovali, protože vy jste tam udělala několik těch klíček, že jste nejdřív řekla, že půjdete do Evropského parlamentu, pak jste řekla, že se vrátíte, a teď jste řekla, že se zase nevrátíte. No. Čili tam jde vlastně... Tam jde vlastně o vaření. V tom, tam jde o vaření. Mm. Jo, takhle, a to vy chcete vařit takhle celodenně jako? Tak celkom celodenně nie, ale najdem si také úseky v průběhu toho dňa, kdy místo toho, že budem věnovat vládnutí, budem varit. No ale tak proč jste zakladala tu stranu, když to chcete provařit teď toto? Tak, já si myslím, že teraz je tam už celý rad šikovných lidí, kteří teda můžu vládnout na místo mňa. Hlavně mužou teda, protože muži rádi vládnu. No a tak vám to nevadí? Vy jste ten typ ženy, co se ráda podřídí, říkáte. Já teraz, jak jsem si našla toho manžela nového, tak už mi to nevadí. Vládne vám dobře? On mi vládne výborně. A jste skutečně poslušná jako taková? Já myslím, že hej. No tak dneska zatím tady hostem. Bere, tak asi. Paní Monika a příště to můžeme probrat spolu. On už má svoje roky, tak já myslím, Ne, ale mě by zajímala ta hranice té poslušnosti, kam až to jako jde? No tak to jde přesně do té hranice, kdy se hlava stává krkom, se u nás hovorí. No ne, ale tak třeba oblečení, necháte si poručit v oblečení? To nie. To ne? Mm-mm. A necháte si poručit třeba teda v té aktivitě politický, co byste měla, co byste neměla? To si nechám poradit. Poradit. Mm-hmm. Čem tomu říkáte poradit? My to máme vlastně... poradit doma. Ano, tak to je také výhodné. Je to také demokratickejšie, keď povíte, že poradit. A tak někdy ano, a někdy se dost pohádáme kvůli tomu. Vy se hádáte? Mm-hmm. No to nejste ale podřízená moc, když se hádáte. A proč? A i na mě jste zašla. Máte takový zvraty nějaký úplně? Ale tak veď vy to byla musíte... taková miloučka, nebo proč? Vy to musíte vědět, no já se s tomu sbírat chvíli, ale. Chvíle, proč jsem neslyšel leta? Vy jste lev. A víte, jako to chodí, no tak lev je takový, no, že někdy je vládce a někdy je podriadený a potom to tak dobře funguje v tom vztahu. No ale tohle proč ledacos vysvětlilo. Ne? No a ještě mě řekněte, tak... Co si myslíte, že by bylo na Slovensku potřeba udělat teď jako hlavní, kdybyste
čet to vem, může se to stát, třeba vyhráli volby. Děkuji. Náhoda je blbec, že jo. Takéto úprimné želanie si zaslúži úprimnú odpoveď. To budete hodná. Tak, ja som presvedčená, že... Tí první kroky, no. Myslím, že to Slovensko by sa viacej malo začať približovať tomu bežnému európskemu modelu. No ale v čem? A to je taký ten, ako taká tá alfa omega celého. No tak napríklad v tom, že... No, co jsou takový první, víte, co myslím, takový ty první kroky, které si myslíte, že by bylo potřeba, víte, kdybyste to mohla řídit jako vaší domácnost? To je to šťastie, že sa do tej vlády nechystám. A kdyby, dejme tomu, jste byla premiérka dokonce, co byste udělala takový první kroky? Pán Kraus, takéto věci si nepredstavujem. Proč? Já jsem taká skromná. No nemáte mít fantazii? Idem sa vydávať.